Každý pátek vyrážejí naši trampové vstříc víkendovým dobrodružstvím. Opět po týdnu jsou odhodláni nastavit svou tvář a duši vlídným věmům pryštícím z hlubin panenské přírody. Toužebný vzdech se vydere z jejich hrudi, aby vyslal první akord hlásající, že dychtivé smysly trampovi již brzy zakusí půvab širých hvozdů. Havran a náčelník již po mnohokráte splnili na 100% roční plán víkendových vandrů, překročený navíc nejednou nepovinným výjezdem všedních dnů. Ač nejsou dokonalí, prašivka málo kdy okusí rozvernou špičku jejich bot, strakapou týž zřídka káravě skloní hlavu pohoršen halekáním pubescentních hýsků a bágly nesnesou všeliká morbidní přirovnání. Tvrdá a náročná práce, ubíjející všední dřina, osudná denně tisícům bezejmenných slabochů, jeví se nakonec nepatrnou v poměru k odměně vyvažující po 2 zbývající dny trampovo utrpení měrou vrchovatou. Civilizace, brána do světa svobody. Avšak i zde, na jejím prahu, v jejich zárubních platí ještě zákony spuchřelé společnosti. Vládne zde morálka pokrytecká, ba snad až zastydle aristokratická, chování strojené, gesta pečlivě volená. Osobnost toužící po rozletu zbaveném okovů, žalostně spoutaná. Mýlí se filozof. To až zde jsem člověkem, až zde jim býti smím. Tady s pocitem osvobozující sounáležitosti bok po boku uléhají k osvěžujícímu odpočinku zástupci veškerenstva. Svou krásou odpudivý hmyz i jeho obojživelný lovec, bitý zajíc i sytá liška, vznešená srna i toužící jelen, hrdé káně i zmatený papouch. A mezi nimi unášeno radostnou myšlenkou na zítřek srdce trampovo. Zdálo by se, že není v této říši nepřátel. A přece, oděn do střízlivého hábitu, vyzbrojen zbraní střelnou i legislativní, navštěvuje příbytky míru člověk nepřející. Doprovázen chlupatým zrádcem fauny přerušuje hajný bezcitně klidný trampský spánek a plení jeho kapsu v touze po pochybném mamonu okresního formátu. Pohlcen vlastní pohodlností opomíjí pravého a jediného nepřítele v revíru. Paďour. Stejně jako zající vlkem, mravenci mravenečníkem a rybáři starostlivým obecenstvem, tak i trampový je život čas od času strčen bytostí vzhledu nevábného, chování odpuzujícího a výrazu pěstoidního. Šoupe svými bodkami něžné stezky lesů, ruší tichá lusknutí veverčích oříšků povykem příbuzenským a znesvěcuje posvátnost netknuté přírody výdobytky dekadentní civilizace. Úzké stezky, kličkující skrze vysoké kapradí mezi vzrostlé siluety letitých stromů, sotva patrné cestičky, místa jejichž tajemství jen tu a tam naruší stopa divých sviní či kopítko zbloudilého koloucha. To je ono trampské království skryté oku Paďoura, existence stíhané opovržení mužů ošlehaných brdskými vichry. Království navždy ušetřené znesvěcení osobou nepovolanou, jejím zrakem či snad dokonce podrážkou opovážlivě zde v období jarních deštíků obtisklou. Tam, kde selhává zakrnělá evoluce většiny, atrofované smysly klopí pomyslně zrak a tíseň padá na duše neskušených, triumfuje naplno trénovaný instinkt trampa. Cvičený dle tajných nauk nejproslulejších guru lesní moudrosti, rozvíjený kolosální schopností improvizace pohrdlivě zhlíží na bezmocnost holátek ztracených uprostřed divočiny.
avšak ustrnuv se nakonec nad jejich strastí dává milosrdně ochutnat z pramene tryskajícího k užitku každého, kdož prahne po životodárné síle pravdy. Je stvorem hravým. Jeho hry se vyznačují drsností, originalitou a absencí soucitu k soupeři i sobě samému. Sportovní pomůcky cizí každému televiznímu povaleči, jemuž je i dvoudenní jepice důstojným protivníkem, mění se v trampských dlaních v hbité náčiní jásající nad zručností svého uživatele. Ne, není v tomto klání místa pro povahy babské těla pružnosti postrádající a mysl pramálo bystrou. Ani v těchto chvílích nejkrušnějších však neuslyšíte z úst Trumpa štchavý zvuk, vzlik či snad dokonce souvislý nářek. Tělo Trumpovo je stejně drsné jako podstata jeho her. Směle se po bok předních světových kuchyní může postavit kulinářské umění trampské. Černý čaj z asijských plantáží doplněných směsí brdských bylin, zjemněných šťávami šlechtěných citrusů a kapkou božkovského likéru. Prorostlá uzená svalovina původem z britských ostrovů pražená ad libitum k mazlivému křupnutí. Pestrá mozaika vzácných hub připravená dle osvědčených postupů předních mykologů a přeživších experimentátorů a v neposlední řadě tato proslulá specialita hodná gurmánského Olympu, nazývaná již od nepaměti falešným zajícem po Myslivecku. Kdo kdy ocení onu všeobjímající krásu okamžiku, chvíli, kdy první plamínek ožehne vaši tvář a kouř se bolestivě zaboří do očí. Šaty nasají uzenou vůni a kamarád neviděn obětavě zhltne poslední kapku společného rumu. Kdo kdy zatouží po zakušení plodů neobyčejné chuti srovnatelných snad jen s manou bohů. Neděle jest nejsmutnějším dnem Trumpa. Ač se to zdá nemyslitelné, vůně přírody jakoby náhle ještě líbe z něj rozechvívala nozdry svých synů, zpěv ptáků se pojednou hlouběji zarije do jejich bubínků, kovadlinek a třmínků a les se rozezvučí svou tesknou písní, aby uronil slzu spolu s těmi, jimž ani drsnost nejmužnější nezabrání ve vyjevení citů nejušlechtilejších. 5 dnů, celých 5 dlouhých dnů bude po sobě toužit srdce lidské a duše obživších tajemných roklí, údolí, říček a kopců, jež své lůno ochotně a hřejivě rozevře tomu, kdož jako přítel do něj vchází.